Dobrý den. V pátek 24. ledna se uskutečnily dva obecní plesy současně. V Lipůvce proběhl za naší neúčasti, protože v témže čase jsme s kamerou byli v Moravských Knínicích. Zde v Moravských Knínicích na obecním plese hrála osvědčená kapela Slza pana Křivinky. Hrala sice až po oficiální plakáty a hlášení místního rozhlasu ohlášeném začátku, ale bylo to v době, kdy podle dlouhodobě zažitého zvyku v našich zeměpisných šířkách stále mnozí přicházeli. Přesto dámy byly vítány krásnými růžemi, ale nakonec co by ne, doma je přece zdržovali jejich partneři. Už v době, kdy se mnozí plesoví hosté teprve trousili, se kapela Slza snažila nejen příchozím vetřít se do přízně, ale hlavně pro ty, co tu byli včas a byli usazeni na svých místech, hráli hlavně k poslechu. Půl devátá večerní byla hodinou pana starosty, který z jeviště Sokolovny všechny přítomné přivítal, seznámil je se sponzory bohaté tomboly, kterým neopomněl poděkovat za jejich štědrost. A také se zmínil o programu tohoto plesu. Pěkný večer. Myslím si, že je připraveno tak, aby se to mohlo naplnit. Mezi náma vítám hudební skupinu Slza Band. Kterou řídí pan ředitel Petr Křivinka. Pro dnešní večer máme připravenou bohatou tombolu. My si řekneme pár takových informací kolem losování. Tak bych chtěl nejprve poděkovat všem sponzorům, kteří přispěli svými dary do tomboly. Jmenovat je všechny nebudu, máte na stolech výher, máte tam sponzory. Takže díky těm sponzorům, který tam máte uvedený, se podařilo dát. Polonézou obecní ples následně po úvodu pana starosty zahájila taneční skupina Abaniko z Brna. Thank you.
Děkujeme panu příslušnému Vaníkovi. A vážení přátelé, teďka je Marke také řekl pro vás. Přeji vám pěknou zábavu, hezky se bavte. Po polonéze a baníka vyzval všechny hosty pan kapelník Petr Křivínka, jinak civil ředitel základní umělecké školy v Litovicích, aby šli všichni přítomní hned tančit s tím, že mluvil s panem starostou a ten mu slíbil, že prvnímu tančícímu páru dá 20 000 z obecní kasy. Už však víme, že to slibuje vždycky a všude, takže kdo ví, jak to bylo vlastně ve skutečnosti. Slza začala hrát nejprve ploužáky, ale po několika skladbách přidala na tempu. Když se však očekávalo, že přejdou do rychlých rock'n'rollů, naopak přeřadila a vsadila na české a moravské dechovky. Kolem desáté večerní vystoupila ve druhém vstupu skupina Abaniko, aby předvedla kankán. Nejprve dámy a hned po nich kankán přidali i muži jako parodii. No.
Po kankánu se táhla první část tomboli. Hosté měli na stolech připravený archy s popisem cen, takže se mohli předem těšit na to, co právě vyhráli. Číslo 82. Kalendář světelský číslo 72 vyhrává topenka 61. Starou mysliveckou půl litru vyhrává číslo 1. Číslo 69 Dino Frakovka Rose vyhrává číslo 30. Cena 68 masážní. Při tahu potom ti, co byli vylosováni, se mohli těšit, zatímco pan starosta si zaznamenal čísla vstupenek a v průběhu další série si ceny mohli výherci vyzvědávat. Kolem půlnoci se s tombolou totéž opakovalo. Ples skončil těsně před rozbřeckem.